V sobotu 30. ledna 2016 se uskutečnil již čtvrtý gala večer v Městském divadle Mladá Boleslav. Zábavný večer probíhal ve spolupráci s Boleslavským deníkem, i díky kterému diváci mohou hlasovat v anketě Zážitek roku o nejoblíbenější herečku, herce a inscenaci sezóny 2015. Celým večerem provázela moderátorská dvojice, složená z uměleckého vedoucího Pavla Keka a dramaturga Petra Mikesky. Já, jelikož to s Pavlem Kekem moderujeme, tak já neumím posoudit to, co leze do toho hlediště, jak to vnímá divák, ale musím říct, že jsem se u několika čísel jako srdečně pobavil, byť jsem je viděl už třeba po třetí, po čtvrtý, tak myslím, že i moji kolegové to začínají mít rádi právě kvůli tomu adrenalinu a tomu, že na tu nenaskoušenost, že tam je pořád velká část této možnosti, že to je pro ně takový trochu adrenalin. Gala večer byl tematicky pojmenován jako Večer nečekaných odhalení, čímž tvůrci odkazují na právě probíhající sezonu, která nese název Sezona odhalených masek. Herečkou roku se stala Lucie Matoušková. Cenu vítězce předal inženýr Miloš Petera, hejtman Středočeského kraje a magistr Martin Weiss. Hercem roku se stal Petr Mikeska, který převzal cenu pro vítěze mužské ankety z rukou inženýra Zdeňka Števka. Já si myslím, že přínos Mladoboleslavského divadla je značný a to nejen tím, že řada vlastně diváků pochází ne přímo z Mladé Boleslavy, ale ze Středočeského kraje. Význam je i značný v tom ohledu, že je to jedno vlastně z malých divadel, které je ve skutečnosti i nádherné. Jak je malé, tak to znamená, že je tam i větší interakce mezi herci a publikem. Ocenění za inscenaci roku obdržel Pygmalion v režii již zmíněného Petra Mikesky. Do síně slávy byl uveden magistr František Skřípek, který působil v Městském divadle Mladá Boleslav jako ředitel od roku 1994 až do konce minulého roku. Cenu mu předal Jan Hamáček, předseda Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, magistr Daniel Herman, ministr kultury České republiky, magistr Jiří Hromada, prezident Herecké asociace a Jiří Macek, šéfredaktor regionálního deníku Region Praha Střední Čechy. Je to velká pocta, byl to krásný okamžik a moc si toho vážím. Nakonec Městské divadlo Mladá Boleslav budu navždycky považovat tak trochu za svoji srdeční záležitost. Takže to, že jsem teď tady nějak vlastně nastálo v té síni slávy, je pro mě pocta a jsem nadšený. Dosavadní průběh gala večera se mi opravdu líbí, je to atmosféra živá. Myslím si, že je tady cítit určitá pozitivní synergie, kterou ti lidé dokáží prostě dávat vzájemnou spoluprací a to je výborné. Ten soubor se tady vlastně představuje takovým neotřelým způsobem a myslím, že je to velmi dobrá forma, jak představit život divadla trošku jinak než na klasickém příkladu nějaké divadelní hry. Je to velmi dobrá známka životnosti Mladoboleslavského městského divadla. Je to výborné a přeci jenom čtvrtý ročník ukazuje, že kořínky jsou dobře zapuštěné. Je to skvělé a ještě příležitost poděkovat člověku, panu bývalému řediteli Skřípkovi, který vlastně to divadlo, jeho samostatnost, dá se říci, vydupal ze země, aby bylo samostatné divadlo Mladoboleslavské, to je výborné. A ten gala večer celkově se mi velmi líbí, vlastně se tady představuje celý soubor, ta atmosféra je skvělá, je to velmi dobrý příklad, který by se měl rozšířit i do dalších divadel, je to prostě fajn. Cenu Herecké asociace pro absolutního vítěze ankety Zážitek roku vyhrála Lucie Matoušková, které cenu předali magistr Jiří Hromada, prezident Herecké asociace a magistr Michal Kopal, náměstek primátora statutárního města Mladá Boleslav. Thank you.
to opravdu krásné spočinutí, zvlášť když je plné divadlo a plné divadlo opravdu skvělých diváků a je ten pocit pro herce, že dostává ceny od diváků, no to je ten nejkrásnější pocit, jaký může zažít. A já jsem moc rád, že herecká asociace dává takovou malou tálii tomu absolutnímu vítězi, to znamená vítězi, který získá největší počet diváckých hlasů. Takže blahopřeji výborné herečce Lucii Matouškové ještě jednou i tímto způsobem. Každý večer je tady slavnostní, ale asi tohle to patří mezi ty nejvýznamnější. Anketě Zážitek roku hlasovalo celkem 488 diváků, což byl doposud největší počet hlasujících za celé 4 ročníky.